Děti, víte, jak se z brambor dělají tradiční české brambůrky? Nejlepší české brambory se nakrájí na silné plátky, okoření tradičními českými příchutěmi a do zlatova osmaží. Proto jsou tradiční české brambůrky Bohemia tak dobré, bramborové a krásně křupavé. Tradiční české brambůrky Bohemia v oblíbených českých příchutích. To pravé bramborové. Vychutnejte si novou příchuť grilovaného masa v tradičních českých brambůrkách Bohemia.